Zdravím všechny mladé vědce od dnešního videa. Dneska se podíváme na jedno z nejdůležitějších témat dnešní doby a tím je ropa. No a co je vlastně ropa pro moderní svět a jak ji v dnešním světě využíváme? To budeme zjistit. Ropa je kapalná směs uhlovodíků a uhlovodíky tak jsou organické sloučeniny složené z uhlíků a vodíků. Ropa vznikla před miliony let a vznikla se zbytků rostlin a živočichů. Tyto materiály byly postupně překryty sedimenty a pod vlivem tlaku a teploty se během milionů let přeměnily na ropu. A nachází se ve velkých ložiscích pod zemí nebo pod mořem. Ropa je složitá směs různých uhlovodíků a hlavními typy těchto uhlovodíků v ropě jsou alkany, cykloalkany a aromatické uhlovodíky. Alkany jsou nasycené uhlovodíky a mají jednoduchou vazbu mezi uhlíky. Například oktan C8H18 je běžným alkanem v ropě a je hlavní složkou benzínu. Cykloalkany jsou také nasycené uhlovodíky s tím, že jejich struktura je cyklická. Dále například cyklohexan C6H12, který je příkladem cykloalkanu, který se nachází v ropě. Aromatické uhlovodíky obsahují jeden nebo více benzenových kruhů s tím, že jsou často aromatické vonné. A nebo třeba benzin C6H6, který je základní aromatický uhlovodík nacházející se v ropě a je základem mnoha chemických výrobků. Těžba ropy začíná průzkumem a vrtáním. Geologové a inženýři používají různé metody, aby našli podzemní ložiska ropy. Halo, ano? Jo, jasně. Tak jo? Promiňte, já už musím jít, našli těžiska ropy jako v Saúdské Arábii. Já jdu těžit, čaute! Takže zdravím všechny živočišné druhy. Já jsem Vojtěch Mička a přišel vám sem tady povídat něco o ropě, místo tady toho idiota, co tady byl, který mu volali s někama, takže se na to můžeme vrhnout. Zpátky k těžbě. Když chceme těžit ropu, nejprve musíme najít ložisko, z kterého budeme těžit, postavíme vrtnou plošinu a poté může těžba začít. S tím, že se ropa pumpuje na povrch a přepravuje se do rafinérie. V rafinériích se ropa zpracovává pomocí procesu zvaného destilace. Tento proces odděluje ropu na různé frakce podle bodu varu. Tyto frakce zahrnují například naftu, plyny, benzín a další. Ropa se tedy využívá v mnoha odvětvích. Hlavní využití je jako palivo pro automobily, letadla a lodě. Benzín, nafta, letecký petrolej, to jsou klíčové produkty, které používáme v dopravním odvětví. Ropa je také základní surovinou pro výrobu plastů. Plasty jsou všudy přítomné v našem každodenním životě. Ale jsou tady i další důležité věci, v kterých je ropa, například léky, kosmetika, barvy. My tedy děkujeme, že jste se dívali na náš pořad a také bychom jako chtěli poděkovat tam tomu Troubovi, že nám pomohl. No, každopádně doufáme, že jste si naše video užili. A že se budete dívat i příště. Pa.